Já nevím, teďko měl abecedu, jak to je, F, po E. To jsem přece říkala R a C. To bylo R. Glonská zem. Hrachovina, někdo říká hrachovnice. Vážná sám. O, tam ještě není, tam je tam na jiné písmenko třeba I bys těsný vydej Lupíneček Krákora se přehodila, nevadí to, jedeme dál. Lupíneček Krákora, co tam je dál, za písmenka zase, nevím, zase jsou to někde. Mává nástup, nástup máme teď. O, náš pán, teďkom šel kolem nás a potkal papírníky. Papírníci, rarášek. Sekera. Sekera a kvílý orgán. Teď on se doletěl a jedeme dál. Kvílý orgán, ve. Rarášek jsme říkali, že přihodíme abecedu. Takže trám, pak máme učený a vyučený. A vyučený potom máme vagón. Klas a máme potom ještě písmenka. Y, takže I se ztrácí. X je Xenokrates, pak máme známou ženu, neboli zývá Eva.